Takže čus lidi, vítejte u dalšího videa. Podle nadpisu už jste poznali, že to je málo Assassin's Creed, tohle je třeba nožík z Assassina. Koukejte. Kdybych měl mikinu na sobě, tak to je lepší, no. Ale pardon, no. Jsem hledal, ale nic. Uííí. No jo, je to dobrý nožík se. Ne, budu za 100, no. Uííí. Ne, nebyl za 100. To vy určitě víte, protože jste se dívali na moje předchozí video, to bylo včera a to bylo vlog o ničem. Ne o něčem, ale o ničem. Jestli jste neslyšeli. Ale jestli jste neslyšeli, tak se podívejte na můj kanál, že vám nekecám. Minuta 8, 9, no. A no, tak kde můžete to tom Assassin's Creed tu 4 minutu, čtvrt. A něco. Skoro půl už, no, za 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Teď minutu 30 jsem, víte co, prostě už jde mluvit o tom Assassin's Creed, nebo mě to tady nebaví. Prostě je to dobrá hra, dobrá grafika, jenom jednička je trapná, no. Neříkám, že je hrozná, neurážím Ubisoft vůbec, to ani náhodou, ale je taková nudná, mě nebavila, tam jsem byl u konce už. Vlastně jsem byl v tom hlavním městě, kde jsou ty sultáni. No a prostě hrozný, no, jako, ale Assassin's Creed je jinak dobrá hra, no. Třeba 2, to se dost dobře povedla. A o té bych řekl, že je fakt dobrá, protože dost propracovaná. 3 taky ještě, no, to je nejlepší, snad. No to ne, 4 to je Black Flag, jsem hrál na vlastní oči, dobrá, tam mluvíte zvěř. A no, to je v hodně dílech, no, prostě. Ale potom Unity a Rogua, nebo jak se to vyslovuje, ani nevím, je taky dobrý. No co, no ještě to neukončím, no. A Assassin's Creed mám rád, protože tam děláte parkour, je tam násilí, krev, horor, brutální. Takový, brutální, no. Pro mě ani moc ne. Viděl jsem horší, ale to dobrý, no. A no prostě je tam všechno, co mám rád, parkour dělám tady po městě, no, takže teď napadl sníh tenhle den zrovna už včera, to bylo málo a dneska už by se dalo i tom, jak se to jmenuje, na palčáky koulovat. Když vzal kouli a hodil někomu do hedky a on brečí, jak ve školce. Si představte, ne, tam jsme měli takový domeček. Vzadu okno, já jsem vepředu. Tam chcem trefit jednoho kluka. Blbečka. No, to stačí. A on furt, když jsme se do něj netrefili, což ani nikdo se netrefil ani jednou, tak on prej, haha, netrefili jste se, haha. Tak já se úplně naštval, vzal jsem kus ledu a hodil mu to do hedky a headshot. Takový sniper kill. Ale po něm. Sniperku tam mít by byla prča. No, už to je 5 minut za chvilku. No, prostě
super. Nevím, proč jsem mu to mluvil zrovna. No a když jsem mluvil o tom koulování o sněhu, tak to je dobrý, no, protože tak čus lidičky, čusák, busák, banánů.